Úplně to krásné, ne? Co to bylo za mega? To bylo mega. Tam příště bych nenáhal. Podrad. Ježík, nehraj na tačku. Ne, tak to je nejlepší podrad. Jak se jim tam dobře dýchá pod tím hrát. No právě. Jsou otravení na celý další rok. Ne, a to je krásné, že? To jsou modří ptáci, to jsme ještě neviděli nikdy. Takže už jsme viděli hněstruje. Juro, to nebylo ani na tom veletrhu hněstruje. To ne. Takže konec? Není. Yeah. Ještě byl ty žížaly. Palmy, to byly palmy. Jo. Další. Ty. Ještě budou ty haďatka, ne?
Jakože stejný, jo? Jo, teď tam bude, teď poletí.
ještě. To je ještě nějaký červený. Tam něco hoří. Kde? Nahoru. Na vrchu? Jo, teď letí dvě, tři. Výbro, krásné. Ty, bydo. Jo. Ty, bydo. Tak je kvůle, to je průměr. Srdce tam bylo, že? Ty jebido, tak to je krásné. Ještě něco bude. Ještě zlato. Tak, pěkně rovně. Jestli to takhle musí vletit do oka, tak to bude. To bylo drahé.